92 plus Moments ikona. Skipuju R3. Počkej, R3. R1 dvakrát. No, to bude nějaký nesta, vole. A nevím, jestli to je, podle mě tohle není Root. Root má lepší dribbling. Ale ty vole, tak nějak vůbec nevím. Schweinsteiger? No Chulit má myslím 9-5 střelu. Nevím, jestli má 90 dribbling. Mě neříkej, že to je fakt Chulit. LOL. Tak jo.